Tak, dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady další Hunter. Krásnou tu hru z přírody, kde můžete vraždit, jak se vám zlíbí zvířátka. Takže tam musím opatrně takhle takovéhle přivítačky. Kde můžete, jak to teď říci, koridovat počty zvěře tak, aby byla prospěšná všem lidem na celém světě. Aspoň takhle bych to mohl říci, že? Co? Proč bych to takhle říci nemohl? Je tady někdo, kdo by mi to chtěl nějakým způsobem, chtěl by mi v tom zamezit? Tady nějaký stojan, trostojan posled. Tak já tam skočím. Ten jsem si koupil za, kolik mám peněz? Za kameru 11 000. Chyba. Jen tak sválně najouknu, jestli je nějaká zvěř. Co je to? To je nějaké roští? To je asi roští. Dobře. Je docela mlha. Tam vidím nějakou stopu ojedinělou. Zkusíme zavábit. Co by tady tak mohlo být? Srnec? Prase asi ne. Zkusíme srdce. Lišku. Když se podívám, co máme za úkoly. Jo, určit 3 různé druhy srsti u černých medvědů? Oh. Ulov 2 koloty puškou. Vydej se do pahorku Runačí a ulov jelence černoocaseho nebo bělo-ocaseho, pardon. Do 45 metrů. Dobrý večer, kapitáne Ruky, děkuji za resáp. 8. měsíc, to je skvělé, děkuji za podporu, díky, díky moc. Jak se máte jinak, kapitáne Ruky? Co dělá Black Desert? Stále hrajete, stále. Jo, tohle máme rozlovit kojoty. Pomocí pušky ráže 270. V jižním pohoří, v jezerní oblasti, to je docela dlouhodobý úkol. Co je třeba tohle? Jak je to daleko? O tobě je známo, že se máš pořád stejně. A to je dobře, to je dobře. Tak to má být. Počkej, my jsme tady, to není zas tak daleko. Že my jsme, to by mohlo být pěkné, vydat se tady tím směrem. Tak, a tady bychom si, no dobře, tohle to beru dneska jako, si myslím, rozumnou možnost, jak se vydat dál. No, prosím tě, ty z toho zase našel určitě. Já jsem si svoji klasickou pušku. Dáme si zase aspoň do dvou regionů. Jo, ty jsi tam něco psal už nedávno, jsem zjistil, že jsi tam poznamenal, že jsi na evropském serveru. Nazdar magnáte. No, v podtitulu tohohle videa byl lov zajíčků velikonoční. Ale nechci kazit dětem radost, tak jedu na jelence černo a bělo a růžovo ocase. Mně to je jedno, mě na barvě nezáleží. Já zabiju každýho. ne, to ne, prostě. Co je tady? Zase nějaký medvěd? Ne, kopytníček. Los... Losa evropského, myslím, že tady muže, ještě nemám. Samce jsem chtěl říct, samce. Tak si ho možná jako mohl nastřelit jen tak. Tak
já si takhle jako rozejdu, jen tak cestou prostě, já si udělám takový, i cesta může být cíl, že, znáte to. Já jsem chtěl streamovat v 8 už, ale dal jsem si hajánka a nějak jsem se nemohl probrat. Tady vypadá, že tady má leženíčko, já to tam musím mít zviditelnit. No, možná se tady pohybujeme v kruzích oba dva. Pokud v souběžných, tak mám pocit, že se nikdy neuvidíme. Ale... Už kolikrát jsme zjistili, že při stopování jedné zvěře zahlédneme zvěř druhou. Protože se pohybujeme po chatamenci je hovíkal. To nevadí, že jsi to nečet, to já jen tak tam vždycky něco napíšu, nějakou blbost, co mě napadne. Tam se stejně vždycky píšou blbosti, ne, do těch nadpisů. Velmi čerstvé, tak pozor na něj, na lišáka. To je jako písnička od Queenu Love of My Life, no. To je pěkná, to je pěkná. A teď to budu mít v hlavě pořád tu písničku. Freddy, Freddy, proč jsi to udělal? Tak, jdeme dál. Máme tady další bobky velikosti. Takhle pralinky, ne? Jsou takhle velké. Takže nakonec teda jdeme na lose. Já bych rád... Počkej, já jsem se nepodělal, jestli to je samec nebo samice. Nebo jsou tady jenom samé samice, tady to není vidět u trusu. Tak počkáme na stopy. Aha, tady kapitán Ruky nám tady poslal, já to hned přečtu. Jak se říká zvířecí výkalům, to se musím pořádně to zasoustředit, takže... Počkejte, já jsem se na koni. Takže v lovecké terminologii jsou bobky. Trus zajíců a králíků. Hrozny. Je tvrdý trus jelení zvěře. Hrudky trus ryčí zvěře. Koláč. Měkký trus jelení zvěře. Ano, koláč, to já taky občas takhle. Ne. Zvěře smola. Tetřejí měšek slepého střeva. Aha. Stříkanec trusu dravých ptáků. Po případě čápů, racků. Výpraž výkaly pernaté zvěře. Ahoj muhe, čau, čau. A to je buď lachtán, anebo kmen. Takže vyloučovací metodou. Já zase kecal, jsem se nepodělal, jestli to je holka nebo kluk. Holka zase. Holky, holky, kde máte kluky? Mně tam chybí kluk ve sbírce. Tak třeba bude poblíž lišák jeden. No nazdar, Jurinko. Já jsem tam četl krásný podzimní pondělní večer, že se lek, že jsem spal tak dlouho. Nazdar, nazdar, draví tě taky. No, tak teď už jsem někde pod skálou, pod jezevčí skálou. Vůbec nevím, co se tady se mnou bude dít teď. Jinak bych chtěl ještě jednou poděkovat a opravdu děkuju, teď jste, tady bylo spousta resabů a nějaké ty saby, tak děkuju moc, že si přispíváte. Protože je to fajn. To je fajn pocit, že někomu záleží na tom, co děláte.
stejně si myslím, a je mi to několiká potvrzeno od ostatních hráčů, že tyhle ty dvě mapy, ty základní, jsou nejhezčí. Nazdar Reno, lovu zdar i tobě, lovu zdar. Je jaro, že? Já si tyhle ty řeči musím nechat, protože mě jinak zabanují a ještě mě zavřou. Ale Jurinka, jak to je rozdováděla chlapce všechny, no, měj se Jurinko. I když jsou některé chaty, kde jsem se já jako téměř 45-tník styděl, až jsem byl červený, až tam, odkud vycházejí hrozny, tak jsem se styděl. Až stačilo 2 minuty a byl jsem přečechraný a musel jsem jít pryč odtamtud. To se nedá. Tady to ještě jde. Dobrý večer, profesore Orfaniku. Váš lektvar pro zvýrazení stop v trávě se rozhodně povedl. Jak vidíte, postupuji po modrých znacích, které se zde náhle objevily poté, co jsem tento lektvar vypil. Neznám ingredience, které jste použil. Trošku se motá hlava, tak nevím, ale snad to bude dobré. Snad přežiji tento stream. Lipeku, čau, jak hrál dneska Huntera? Já si vím, že tam někdo furt Huntera hrál a říkal jsem si, sakra, že bych se připojil. A pak jsem usnul, ale. No víte, už jsem takový stařec. Já usínám za pochodu. Tak abych neusnul teď. Ale! Vábení, jo. No nech toho, ty divočáku jeden. Teda ty kojote jeden, nech toho. Hele, teď tady byl ten los. Losice teda. Vyhraju nebo nevyhraju? No zas. A já jdu směrem, kam jsem chtěl jít, takže mě to nevadí. No třeba tamhle můžou stát. Ne, já už tohoto dělat nebudu, já už. To je to moje objednávání. Já už se tady nebudu dívat nikde. To je hrozný. Třeba tam nebudou stát, tak proč ne? Proč by tam nestáli? Jo, hrál si. Dobrý večer, doktore Sovo. Než budeš fandit srnám, dobře, mě to nevadí. Ty, jo, tak se podívejte. Já se podívám prostě tak do dály a vidím losy, no, tak. A to jsou zase holky. Holky jedny nešťastný. A už se nikam nebudu koukat. Já si pak kazím hru. Jsou aspoň stírací, no teď mě se třeli pěkně. No jak říkám, jak na objednáv. Proč mi padá hra? Jak na objednávku, no. To se mi stalo už kolikrát, v jakýchkoliv hrách prostě si řeknu, že chci toto a toto, ale to skutečně přijde, nebo tady vidíte, že se náhodně podívám, v jakémsi poměrně rozsáhlém perimetru se podívám do dálky. A pochopitelně první, co spatřím, tak je losí tu, losí dvojice, jak se tam stírají navzájem. Proto to je skvělé, to ty věci natáčet, protože rozumíte, no. Tohle je potřeba dokumentovat takovéhle věci. Je pravda, že ta dokumentace se trošku ztratí v těch 3 hodinách videa, protože asi myslím, kdo na to kouká na celý, jako třeba v záznamu potom. Teď třeba jo, teď třeba tady budete třeba hodinku, tak se budete dívat. Ale v záznamu, kdo by koukal 3 hodiny na hru? Kdo? Ještě s takým ksichtem plešatým na pozadí. Zjišťuju, že tam mám čím dál větší koronu holohlavých. A tady ještě mám takový výlisek. Ach jo, štěstí mě už nemá rádo. Já měl vlasy jak brychta, tyjo, najednou. Ale už se nám asi strývá. Huuu!
Reno kouká na všechny záznamy na YouTube, tak to klobouk dolů. Ahoj Hegu, čau. Teď právě přišel o to, jak jsem koukl do dály objednávající losy a skutečně jsem v dalekohledu viděl dvě losice. Ale úplně náhodně jsem prostě střelil, takhle nestřelil. Jo, takhle jsem zamířil a podívej se, jsou tam dokonce tři. Možná je to i ta moje, ale jdu po větru, to já rád. Sakra. Já bych možná mohl jít. Jo, počkej, už jsem tady. Ne, to je ta moje značka z blbnu. Já jsem tady teprve. To bude. A já jsem minul všechny ty otazníky. Jo, to nevím, půjdem takhle. Půjdem spodem a pak se vrchem vrátíme. Reno sám Huntra streamuje a baví ho to, no tak výborně. Jo, vlasy jsou k ničemu, musíte to mejt, ale něco všechno. Horší je to, když je léto a je, když já vlastně nechodím v létě, takže mě to je jedno. Mě sluníčko vlastně nevadí, já chodím až po soumraku. Tak já nevím, mám po nich střelit. Jsem lovec přece jenom, tak já tady furt kecám a já teď nevím, kterým směrem jsem se díval. Tady, hele. Ne? Chtěl si jít spát. Jak, proč bys chodil spát? Spát se má odpoledne jako já. Jo, počkej, já jsem vlastně po tom větu tady, proto jsem to vzdal. A tak vystřelit si můžeme na dálku. Jeli Bolosa, děkuji kapitáne Ruky, děkuji, tak to je pěkné, ty jsi to tam střihnul. Udělal si klípeček, to je paráda. To je fajn, to je potřeba dokumentovat takové věci. Co je tam je nahoře? Já jsem stále zblblý z toho No Man's Sky. Hledám stále nové podivné rostliny. Takže já bych chtěl samce, samici mám. No jo, ono to je za vodou vlastně. A já za vodou nejsem rozhodně. Já to musím takhle obejít celý. Nebo tudy to obejít. Tudy. Přijde, že to pořád cuká, jo. Od toho posledního updateu. Do práce za hodinu, je. Profesor Orfany hrál Long Dark a los mu zlomil dvě žebra. A tam byly loso... Jak je to los? Tam je los. Nebo já jsem ho nikdy nepotkal teda, já jsem potkal medvěda a vlky. Ne, počkej, musí tam být los. Byly tam vlastně nějak ptácí. A to byly srnky, nebo co tam? Tak to byly losové, jo. Losice. Tak já jsem potkal losici asi. Hele! Velikonočňák! Kde seš? Já si tě dám. Máš vajíčka? Jestli ne, tak ti je zmaluju. To je... To jsem řekl nějak podivně, to nemůžu zmalovat, když je nemá, ale... A zase je noc, to se nehodí zrovna. Proto chci jít tamhle, aby jsme se mohli vyspat. Buvol domácí tě napadl, no vidíš to, a pak že to je domácí. I když mě domácí taky napadl jednou, ale to nebyl buvol, to byl člověk. Tak kolika lidem jsem včera zničil život tím, že jsem odstreamoval tu hru, to Last Hex. Kolik z vás zase pohledl do své peněženky? A pak s notným zklamáním ji odhodil v dál.
Jo, to je docela to byla slušná rána. Jo, počkat, jak je to? Ne. Jak je to? Že má, já to pletu, 75 až 100% zranění. Jo, asi jo. A nebo jeho život je na 50 až 70%. Teď je otázka, jestli to je ten správný směr. Mělo by to být na mapě vidět, teď jak mám ten nový skill. Jo, že tam je ta návaznost. Ale nevím, jestli, počkat, jestli tohle je návaznost, anebo tohle, co je tohle? Je to někde vysvětleno ještě? Perky schopnosti? Nebo to je perk? Aha, takže zkoumané stopy, které nebyly tvořeny v daném pořadí, mají mezi sebou tečkovanou čáru. Pokud jsou správně čteny, tak mají plnou čáru i s určením směru. To znamená, že jsme tady vynechali stopu, jasně. Takže takhle, že by to mělo být v pořádku. Jo, už je to v pořádku. Jasně, když je tam kříž, tak to může, ano, tak to bude život. Takže logicky by to mělo být, že má 75 až 100% života. Pak tam bylo 50. To by znamenalo, že tomu zvířátku život ubývá. Já půjdu teda pomalej. A přeplatek na daních, to mě taky zachránilo za tento rok, takže super. Já doufám, ten los skonal u dveří té chajdy, kde se vyspíme. Aby to štěstí dneska bylo dokonalé. No! A pak, že nebudou na Velikonoce. No jo. No tak já to mám splněno v nadpise. Podívej se, jak to vyšlo hezky. Ušák doskákal. Teď jestli nebyl vajíčko ve váčku, tak skončil. Budu muset do Austrálie. Doufám, že nás čeká Austrálie. Střelba na klokany. Já jsem měl včera to skopové, to jsem říkal, to skopové na česleku, no, to bylo dobré. Počkat. Potvrdit trofej, kde je tady? Sval a pravá lopatka, jsem roztříštil lopatku, takže už nemohl. Já to nechci, já zajíce nechci, mám ho tam, mám. Tak. Jenom 400 necelé, to je bída, hochu, to je bída. Ale když jsou ty Velikonoce, tak já se nechám přemluvit. 363 až 438 kilo, tak to je pěkné. A už jí vidím, chudák leží na boku a pláče.
před chvilinkou říkala si, jak se jí hezky skáče. Jež to jsou zase verše, to radši nebudu veršovat. Veršu jak dement. Že bych ho tou klovnicí vykuchal zrovna. Taky jsem mířil na bříško, aby to všechno šlo ven. Jestli mě potká medita, zabije mě, ještě než tu holosa seberu. Stalo se vám to někdy, že jste byli na dohled své kořisti a najednou přiběh medita. A to já to radši seberu, to holosa, ne? A tady ještě někdo je, asi sestra, nebo brácha, nebo kdo tam byl s ní. Brácha ne, to byly tři holky. Sval levá plíce, ještě to je hrozný. Teď si představte, že ještě běží před tím nebezpečím a... hrůza, co to je? Nic. Tak to jenom přijmu. Potřebuju peníze. Kolikže mám? 12, co tak 50 tisíc. To dneska to nedáme, 50 tisíc. Nebo respektive ten doplatek. Doplatek na daní. Tady někdo je. Buď to slyším, jak padají kapky, což je silný. Sakra, mohli jsme mít dvě zajíce velikonočního. Ale taky velikonoční medvěd. Jak dupou. Kolikrát mě pokopal a poškrábal králík. Když se vám to stalo, že jste ho vydali z králíkárny, on těma zadníma nohama začal takhle do vás bušit. A jakékoliv nechráněné místo bylo okamžitě zohyzděno krvavými jizvami. Jsem přikličený. Co to je za velikonoční sešlost tady? Kurně jsem se netrefil. Mám 11% přesnost v téhle zbraně. Že jsem minule střílel do vzduchu jak nějaký cowboy. Rabbit boy. To jsem nečekal, že potkáme tolik zajíců, když jsou ty Velikonoce. Jsou dneska Velikonoce, nebo co je dneska za den? Já nevím, co je dneska za den. Ještě medvěd do toho. Ten doufám utekl, to mě nezabije. Pondělí je dneska, jo. Ach jo. Když přijdu, jsem teďka, jak koukám na toho zajíce, že jsem strašně vysoko, ale já jsem pokrčený. Já teda mám ještě tu abilitu, že jsem hůř vidět během deště.
Takže aby jsme tady se nestrazili s medvědem čelem. Oh, co to děláš? Co to děláš, medvěde? Někde musí být. Buď to je za mnou. Teď je potřeba nějaký proložik, abych poznal, jestli je za mnou nebo přede mnou. Já to neslyším. Dostal takzvaně za ucho. Jak dostanu za ucho já, ten běží tamhle. Tak jsou tady, kolik tady medvědů? Tady další medvěd. A to říkáte pokud, že mě pronásledují. Jo, takhle, takhle. Tam by mohl někdo být, tak třeba tamhle, hele, jo, tam je mrdy, to já vidím. Jsem vsadil, že jsem nastřelil dva medvědy. To by mě bavilo po každém výstřelu vyndávat všechny náboje, dávat tam nové. Ha! Dělej! Zase vedle určitě. O, víš, že jo. Musím být blíž. A kde máš tu krev? Krev! No, možná to byl jeden medvěd, ale já jsem viděl dva stíny. Ne, je tma? Vidíte něco, diváci? Tady někde musí být. Ten tam běží, běhá jak plašan. Zajíci jdou za světlem. Vidět to je, tak to je dobře. Já jsem se chtěl úplně vyhnout streamu v noci, ale ono to má svou atmosféru, teda aspoň teda pro mě, když to hraju.
Tady spíš vnímáte ty zvuky, než... O, tohle to dostat. Proč půjdu přebíjí? To je takový zlozvyk, no. To asi jsem hrál nějakou first person, který normálně nehraju a... Přijmout jenom. Asi jsem se takhle to naučil. Jo, počkej. Ve Falloutu jsem se furt, já tam jsem pořád přebíjel, abych byl připraven. Tak to mám z Falloutu trojky a čtyřky. Tam jsem se furt přebíjel, abych mě nezaskočil nějaký rebel. Nějaký žoldák. Ty zajíci jsou lehce přehlednutelní. Jdeme za Mildirem. Jo, jako měj se, čau čau. Tak příště k tomu zabijáckému zajíci, jo? Protože já už Mildira takhle potkal v houští proti mě a vystřílel jsem měj 4 náboje. Já nevím, jestli to je on, ale asi ano, to bude prošpikovaný chuják. Ježiš, 3 rány a 2 jsem mu dal já. To je on, ale tady to jsem mu dal z 90 metrů necelých. Ale já nevím, jestli byli 2 nebo 1. Ale 1000... Uf, já jsem vůbec neslyšel toho Mildira, vy jste ho slyšeli. Takže bych zkusil ještě zajíčky, ale hele, je to on nebo není? Ty stopy by tam neměly zůstávat, ne, když jsem ho zabil. Já jsem podle mě viděl 2 medvědy, ne jenom jednoho. Já jdu tam po těch stopách ještě. Že to nebylo, já si myslím. To by ty stopy za A zmizely, logicky, a za B jsem střílel po 2 medvědech. No tak tady se nám urodilo. Zajíčci velikonoční, velikonoční medvídci, gumoví. Víš, že to pozorně sledujete, to je dobře. Aspoň tady nesedím marně. Jsem dneska tak špatně ležel. Mám záda úplně zrichtovaná. Tam byl ten medvěd, že jo? Jo. Tady jich bylo! Tady bylo zasedání jelenů! Já je vůbec neviděl!
Tady bylo zasedačka, tady byla jako blázen. Medvěd tady s nimi hovořil. Tady je medvědů neskutečně. Jo, Mlýnek, ano, byl gumový a teď už je tuhý. Už byste ho neukousli. To je jak Pedro. Když si koupíte staré Pedro, žvíkačku, znáte žvíkačku Pedro? Prodává se to ještě vůbec? My jsme to žvíkali jako děti. Pedro, Pedráče, pěkně jsme si dali. Jo, jo, dá se mě jako trofej. Tak hele, nebylo by to poprvé, že? Už jsem to zažil u medvěda, u lva dvakrát, u pumy taky? Možná, že taky. Za 1 korunu, no. A když takové Pedro stvrdlo, tak se s tím mohli někoho zabít. Stačilo, když to dostalo rychlost. Aha, tak vidíte, jak já jsem neznalý i v oboru bonbonů a žvíkaček. Jestli teď dostanu achievement, tady nejsou zombie, tak okamžitě končím. Ne, tohle to tady nebudeme dělat takovéhle věc. Tak, potvrdit trofej. Je, to nebylo, to nebyl mozek. To byla svala horní část krku. Co to je? Stříbrňáček, a tak si ho tam dáme někam. Medvěd, jelen lesní. Počkej, tohle je co? Je to tady jelenec bělo-ocasí. Toho tam ani nemám asi. Jo, tady opravdu je, barva srsti. Tam prostě ukládat lepší kousky, no a pak ty lepší budu prostě holt vystavovat. Uložil jsem to snad, jo? O, když ne, tak ne. Asi ne, to je jedno. Těch ještě bude. Horší, že jsem ztratil stopu toho medvěda a tohle to vypadalo, že to byl třetí medvěd a to už začíná mít trošku strach. Tady bych nechtěl mít chaloupku. Už si stoupnu, mě už to nemají tady plazy. To je los, to jsem nechtěl. Chtěl tohle. Míra krvácení je velmi nízká. Tak jo, podíváme se na škálu výrobku od firmy Pedro. No jo, teda já jsem úplně pomílený. Jaké bonbony, málo, kdy? Máš i doma, pošli mi, tam bych si dal dneska zrovna něco sladkého.
Zase někdo běhá, já nevím kde a kdo. Máme kluk. Toho bych chtěl. Musím vás hlavně to nevystřihávejte, že chci kluka nebo něco takového. Trachta, trachta, chce kluka. Je krásný úplněk, to je nádhera, ale jestli otázka, jestli není ve hře pořád. Není to úplněk. Proč mi svítí tohle? Tak počkej, že by to nebyl medvěd ten druhý s tím? Já počkej, tam byly medvědí stopy, ne? Já normálně tu hru prožívám, jak kdybych byl opravdu někde... Já jsem asi tady kliknul. No, já jsem na tom stál asi na té stopě. A to je tak naprd tohle. Jo, proto tam byl asi los. Tak teď jsem to ztratil. Protože jakmile stojíte na stopě... Aho, tak se vám ukáže tohle. I když tady slyšíte zvuk a míříte na něj, tak se vám ukáže ta stopa pod vámi. Což by asi měli ještě spravit. Protože dost často stojíte na stopě a chcete ten zvuk, který se ozývá v úkol a přesně takhle to dopadne. Označím si jinou stopu. Sakra! Mohl jsem mít další kožešinu, prostáňu. Medvědí a mám tartalier na krev, máš štěstí. Tak, ten medvěd tu už bude schnilej, než tam dojdu. Discord adresu, mi to tam dej, do chatu mi to tam hoď. Já si to tam přežvejknu. Jo, Pušpulánově. Moje adresa je s velkým tajemstvím a zůstane tajemstvím do konce našich životů. Když, jo, takhle, jo, to bylo obráceně. Teď jsem chtěl říct, že volání neovlivní tu stopu, ale ona to bylo obráceně. A tak vždycky se můžete vrátit vlastně podle mapy, no, takže to asi taková hrůza není. Dneska je to plodné, kolik jsme ulovili zvěře, takových 5 kousků a mohli jsme podstatně víc pochopitelně. Kdybych měl rotační kulomet bezbolesnou, tak tady padne 20 srnek, 5 medvědů. Fůj, já jsem se tak ten medvěd hnědý, tohle. Nikdo neví, kde bydlím. No, někdo jo, no, ale opatrně s tím, hoši. To je z Predátora, no jo, bezbolestná. Tady ležela mrtvola, to je mrtvola, tady proti mě, tady. Nebo co to tam je? Jasně, že to je mrtvola. To je ten medvěd? Co jsem ještě trefil? A nebo jsem narazil na toho soba? To je ten sob určitě. To je pěkně odležele. Odleželé masíčko. Ne, to je zajíc. Proboha, jestli tady bude zajíc. Já jsem nastřelil náhodně nějakého zajíce. Ježíš, chudák. Ne, počkat, to je, ne, to není. To je mrtvola sice, ale tady někdo svačil. Jo, to je kojot, svačina.
Teď jsem se zrušil stopu toho hladina, ne, to už je jedno. Tady běžel teď. Já už jsem myslel, že v nějakém zběsilém berserku jsem postřelil zajíce. Ach, jo, vy velikonoční medvíci. Minule jsme zastřelili kolik, dva medvědy, nebo, a to je malej, to je, co to je za medvíd, to je plišáček nějaký, ne? Co by takovýhle medvěd, co, nalévo medvěd, co by takovýhle medvěd dělal s losem třeba, který má 500 kilo? Ten... Tam mě láká ten los, hele, kašle na medvěda. A jdu na lose. Jestli mě teda, jestli on bude kašlat na mě, otázka. Losa nemám, ani jednoho samce losa jsem nesestřelil. Asi vedle své medvěda, jo? A hodně blízko. Asi se chtěl vyfotit. Počkej, co to bylo zase za stopu? Počkej, tady to je co? Tohle to je on. Ta tma má něco do sebe. Vy co to hrajete? Taky máte takový ten zvláštní pocit? Když tu zvěř lovíte v noci, já jsem plný dojmu. Ale řval odsud, že? Spousta zvuků. Malý dohled. A když mi dokonce říkáte, že medvěd stál, já vím, že tam běžel medvěd, to já jsem si toho všiml, ale jestli stál blízko mě, vidíte, já jsem ho viděl, když běžel tak nějak kolik, 3 metry ode mě, když běžel. Tak jsem si řekl, tak běž. Běž, když musíš. Na starého trachtu ani nepohlédneš. Abys ho třeba drápkem škrábnul na památku. To je samice, ne? Jako je pořádná. Člověk střelí jedno zvíře, je tam dalších 10 zvířat. Jak jsem se rozhlížel. Nazdar rozpanovači, čau. Tak to strefil dobře, když na poslední náboj sejmul. Máme dokonce nějaký achievement, není? Zabij zvíře posledním nábojem. Což se velice dobře plní lukem, teda mimochodem. Jinak zítra bude Faeria, tedy zkusíme ten draft. Tohle nemůžu, můžu. To je pěkná skoda, to vypadá, že bude dead asi, ale... All dead, all dead. Mm-hmm, mm-hmm.
Tak oblast zajíců jsme asi opustili, někde tady neslyším podupávat. Teď je otázka, jestli i los by mě nemohl tím kopítkem malinko jako rozmíchat, malinko mě rozdovádět. Co se jde s to se mnou vyřídit? Jak si podupla pěkně. Já jsem chtěl nějakou fotku z měsíce na pozadí, ale tam se mi měsíc nevejde, tak co mám dělat. Je to jak z hororu, no. Síček, jestli zahouká ještě jednou, tak jsem mrkev. Jo, pěkná fotka by to byla, tak nějakou uděláme zase, už jsme dlouho, já jsem si chtěl s tím měsíčkem udělat hezkou fotku. Počkat, ale... Ne, to není mrtvola, to je jenom voda, zčeřená. Ale už nevidím stopy. Já jsem tam hlavně koukal kvůli tomu, jestli to nebyla ta samá losice. Tady jsem vynechal jednu, jo. Ale neviděl jsem, že by zanechala modré stopy za sebou, takže asi to nebyla ona s největší pravděpodobností. Ale opravdu tady nedokážu dost dobře určit, jestli ta zvěř je za mnou. Dokážu to takhle zrektifikovat, že vím, že je třeba tady. Že tady to se všimlo, tady to všimlo. Ale jestli je za mnou nebo přede mnou, nevím. Si asi stoupnu, to nemá cenu. Výborně. No to vypadá, že to dostala pěkně. O, tam byla hodně velká krava. Jak je tam takhle velká krava skoro, tak to zvíře většinou pojde. Já teda jen tak pro diváky si nabiju zase. Kolik hodin procházek? Kaž, to už bude pár hodin. 80, no to ještě jde. A jsem rád, že má své příznivce stále. 20 diváků, to já považuji za dobré u téhle hry. Když vezmete, že tady 2/3 času jen tak protrempujem. A někdy i více, že? Zažili jsme to také. Tak, jsem za to rád. Nazdar Safiroxy, jaký máme úkol? No, v podstatě
V podstatě asi, no, na začátku jsem tam něco našel, vydej se do pahorků Runaší, ale jak vidíš, tak naše cesty, moje cesty se rozešly. Jsem pořád 1,5 km od místa. Je tady hodně zvěře dneska. Dneska na ty Velikonoce ta zvěř, ona má pocit, že je chráněná, protože spousta lidí, že slaví Velikonoce, ale Trachta je neslaví, takže vyráží na lov. A takhle to pak dopadá. A já si myslím, že už se zvednu. Převezmu inventář. Mozek! Neskutečné! Jak to přežila takhle dlouho? Ale achievement nikde. Tohle už mi neříkejte. To už já už jsem jich zabil, ale 15. Tohle to ne. To Jurinko řekni sama. Kolik jsme už zabili těch zvířátek nevinných. A pořád achievement ne a ne naskočit. A tam, já tam běžím, já tak bych tam v životě nedoběh. Už nechci, tady je zvíře, jak na medvě tady se mnou chodí. Ježišmarja, co to je tohleto? Ani fotka by nebyla z toho pěkná. Děti moje. No, jsem se zbláznil náhodou. No to je medvěd, to. Ach jo, já už nemůžu. Přemnožený zjev líný myslivec. Jo, tak to bude sedět, no, jsem líný. Nazdar Mirku. Než pro ocet. Čekalo to přejdu nebo ne? Přejdu. Ty, to je fakt horor, ale. Já se bojím. Jako v tuhle chvíli, když byl v realitě, tak bych byl zakaděný až za ušima, protože vím, že tady jsou stopy medvěda. Vím, že tady jsou jeleni. Já už nechci nikoho zabíjet. Já chci být hodný. Teď běžel každým jiným směrem. Jestli vůbec běželi. Já to fakt nedokážu odhadnout, jestli jsou za mnou nebo přede mnou. Ani jednou mozek, no. Právě teď. Já budu asi lovit jenom v noci. Tohle se ani nebudu všímat radši.
běželi spolu snad ještě jako ruku v ruce. Jak Béďa a Pája a Jája. Drsný Harry, to už jsem dlouho neviděl. To proslavilo Instuna, že? Jeho drsný Harry. Já se zase vracím zpátky, já nechci zpátky. Ta hra si se mnou dělá, co chce. A v jaké hře jsem tohleto ještě měl? Vždycky jsem si naplánoval, co budu dělat a pak jsem dělal úplně něco jiného, protože jsem možná v Minecraftu, ne? No, tak ty nevidím tady nic, ale... Já se pohybuju pořád tady a tady střílím tady jak o život. O život, o život, napište to, o život. Kde jsi větrníku? Já bych si dal větrníky. O život, no jo, to vypadá zajímavě, když to napíšete. To oni fakt běželi spolu, ne? To jsem zešílel. Nechte mě! Nech mě, květeno! Nech mě, zvěřeno! Prosím, nechte mě tady umřít. Říkal to ten? Jak se jmenoval ten herec takovej? On měl takovou tu. A přiměřeně. To neuhádnete, že ne? Osvobozené divadlo, přátelé. Musíte znát takovéhle věc. Verich, jasně, že Verich. Co to zas je? Zajíčku, běž mi z cesty, já jsem šílený. Já běžím na špatnou stranu, ale úplně hoši. Tak buď to tady padněte, aspoň jeden. Teď jsem možná chtěl toho druhého, oni běžej spolu asi, zaklesnutí rohama. Nebo jsem ztratil stopu. Já jsem ztratil stopu, tady není žádná krev. Nech mě. Velikojáčci, nechte mě být. Ona mi uhla. Já potřebuji ten achievement, prosím. Ať mám klid. To seš ty, větrníku. Ach, tak už jsem z toho nemocný. Ale hele, já jdu asi dobře. No ale tak to, ty kluci jsou úplně v pohodě. Nazdar Trinheime. Já už nechci. Kolik jsem dneska nechal zvěře utéct se zranění? Už mi to nepočítejte. Tohle, já už tohle nechci dělat. Do svalu!
A jako do jakýho? Tohle se mi, tohle dělat už nebudu, takhle z blízkosti, to je srabárna. Plivu na sebe, plivu. Se poplival, sakra. Ona se tady prostě v tom nevyzná v těch stopách. Na mě se čau. Na brokovnici jsem nenašetřil, protože vydali to šílené DLCčko. Ale já utratil všechny peníze za trofeje. Tady jsem zmatený tady v tom, tady v té džungli. Já nechci ty zvířata nechat umírat, i když jsou to virtuální zvířátka, nechci nechat umírat v bolestech a A tady pořád něco běhá, já jdu pryč odsud, já nechci tady být. Já jsem zvyklý na to, že nepotkám ani zvíře za 2 hodiny streamování. A najednou... A to je zvláštní. Jaké pípání? Neslyším. Tady pípáš u mě doma, nebo co? Ta hra se tváří divně, teď jsem přece... I ty jeleny jsem střílel z velké blízkosti. Ty museli být těžce zranění. Přece nemohli doběhnout tak daleko, no zjevně ano. Zvláštní. Ta vysoká se nedaří. Ne, to jsou jak duchové. Ne, já už nebudu střílet, já ty srnky už nemám. Ale tohle je špatra. To je nemocný kus. Ne, já se netrefím. Ne. Ne, prostě ne. A mě se nemačkal zdržení dechu. Já jsem dneska teda rozmrzelý. Jsem rozmrzelý, protože mi to nejde. Jo, je to ta srna, kterou jsem už postřelil. Předpokládám. Jsi mě netrefil? Tak to už jsem úplně smutný. Nevím. Žádné medvědy nechci vidět ani dneska. Nabili jsme tolik medvědů. Tamhle je. Tamhle je medvěd. A velký jak kredenc.
20 diváků, to je k neuvěření, že vás tohle to baví. Ne, to je dobře, já si myslím, že tohleta hra je skvělá, ale jako na koukání je to dobrý, já se to někdy musím podívat jako divák. Já tady viděl Medvěda, jak to tady procházel, že jo, že tady byl Medvěd. Tady jsem ho viděl. Dva samci, jo. Hoši. Velmi nízká, nejnižší, jo. Jsem mrtvej, já jsem mrtvej. Tady prošel nějaký, jo, Kofi, děkuji za host, děkuji. Já bych se na sebe dlouho, jako já nemyslím na sebe, že bych se koukal, to ne. Od toho mám teda hodně daleko. Nebo do toho mám hodně daleko. Hlavně nesnáším svůj hlas, takže neexistuje. Myslím, ne ten svůj, co slyším v hlavě, ale ten, co slyším ve videu. Jak to, že ta stopa byla označená? Nebo se mi to zdálo? To je ten milý, co jsem ho postřel, tak já jsem ho znova po kilometru chůze jsem ho postřel znova. Wow. No počkej, jak to si musím, to je. Ach jo, děti moje. Oni mě zabijou, počkejte. No tyjo. Tak to já dneska už nevěřím na nic. Jednu míň dá a ležím. Takže naprostá opatrnost, to znamená běžet dopředu jak blázen. To je přesně můj styl. Gura, gura. A i naštěstí vidím, takže... Oni ze mě běhají spolu. Že jsou kousek od sebe, byla to dvě volání. Problém je v tom, že nemám stopu. Ach jo. jo, ten profesor... Ten profesor musí být úplně šílený. Když ho tady dvakrát postřeli. Tady to dokonce píšou? Již spatřeno. No, tady už by to někde mělo být ta stopa. Oni jsou tamhle, ale kdo z nich? Abych tady postřel další mlina. No, já tam běžím a ona tam... Já jsem ale mrtvej. A tam je ta chata zrovna. Zrovínka. Nechte mě dojít do chaty. Nechte mě dojít do chaty. Nebuďte na mě zlí, medvíci. Já taky na vás nejsem, jel jsem vlastně, tak dobrý, už mlčím. A tudy on neběžel, to je ten druhý. No, mi zaklepe na rameno asi, mám ten pocit, že ano. Já jsem se ani nezeptal, co jste vlastně Kofi hráli, já se omlouvám, já jsem tak zažrlý do hry. A do toho, že za chvilku zemřu, že z toho asi zešílim za chviličku. Já bych teďka byl rád, kdybych došel k té chaltě, protože když se pak zabijí, tak se objevím tady.
A nechce mě být. Víte, jak mi klepe srdíčko. Nechám Medina Medinem. Postřelím ho ještě po třetí, když na to přijde. No ještě půl kilometru, no. Já bych běžel, jak o život. Kdyby za mnou běžel medvěd, tak... Jakou má vůbec rychlo, jak rychle běží medvěd? Tebe mě asi dohnal, že? Asi vždycky vzpomínám ten film s Hopkinsem. Kdo tam hrál ještě? To byl pěkný film, doporučuju, ale jak se to jmenovalo? Hon na ponorku? Ne, to ne. Dělám srandu. Jak se to jmenoval ten film? Hrál tam Hopkins. Já byl načí, ale noci a u posledu byly 4 lidi. Jo, jo, věřím. Taky jsem měl takovouhle zkušenost. Na ostří nože. Baldwin tam ještě hrál, myslím, ne? Není to tak? 45 km v hodině, no tak to... tak to by jsme... To by mě přeběh. By se nastartoval, já taky, a najednou by byl minut 15 metrů přede mnou. Prosím, už žádnou zvěř, dneska to je... Já to nemám rád, když tu zvěř nechávám skonat tak nějak bez mé přítomnosti. Což zase vypadá, že si to maso a kůži jenom, ale... A tam druhou stranu, když to přežije to zvíře, tak se tam to zacelí a dožije třeba ještě krásného... krásného a dlouhého života. Jo, to je ono, jo, tak to jo, tak doporučuju tenhle film, zatím se mi to líbilo. Na to bych se klidně podíval znova. Dneska jsem narazil na krásný, nebo zajímavý film, já jsem ho ještě neviděl. Počkejte, já vám to musím... No nemusím, ale chci vám to ukázat, počkejte. Je to o životě Vincent van Gogha. A jmenuje se to Loving Vincent. A celý ten film je udělaný ne z jeho obrazu, ale z obrazu, které malovali jiní malíři, ale v jeho stylu. A to se točilo tak, že ten film se natočil, pak se vzal ten filmový materiál a celé se to překreslil v tom Vincent van Goghově stylu. Bylo to 96 000 obrazů. Jo, to je neskutečný. A na každém tom snímku se dělalo asi 6 hodin. Ten film se dělal 10 let. No rozhodně to strašně krásně vypadá. Počkejte, já vám to najdu na CSFD. Tradičně. Už jsem v klidu, už jsem v chalupě. Hned na to juknu, jak budu mít čas. Jukněte na to. To vypadá to pěkně.
Takže už jsem to tady oživil, že jo. Konečně doma. Jo, to víš, jo, no. Začni se lagovat. Co udělali s tím posledním updatem? Takhle se mi to nelagovalo předtím. Šulínci. Dobré ráno, Vítale, dobré ráno, divočino. No, tady jsem chtěl jít, tak tam ještě doběhneme. Cestou zabijeme pár ty vole, zase mi tam již tam ukazuje někam plně jinam. Ajaj! To musím po cestičce. Můžu tady nebo tady, tak musím po cestě, ale. Jo, Revenant, tam byl pěkný, no, to byl pěkný medvídeček. Sice nevím, jestli by to zranění přežil, tak jak je přežil, to moc nevěřím. V podstatě to bylo vysoce nepravděpodobný, že by přežil, ale budíš, no, je to film, tak se posmějeme. Ale jo, docela to šlo. Hardy, ten je tam pěkný, to je takový divočák, to je hrozný. Přidat psy. No, tak určitě by mohli přidat spoustu věcí, jo. Kočku, já bych chtěl kočku, aby mě lovila zvěř. A to je blbost, že jo. Dilala. To je to rozcestí? Jo. Tak půjdeme vlevo nebo v... Ty, a to je kus teda, ale... Jsem přešel někam jinam, než jsem chtěl. Tahle cesta, tahle, je to úplně jedno. A jdem tady. Jo, taky zoo by mohli přidat, no. Že byste měli oboru svoji. Že byste tam, a že bych ty jeleny střílel z metru třeba. Jako dneska se mi to, a to já, to je fakt taky blbý, no. To, a mě to nedalo, já jsem musel vystřelit, já jsem hroznej. Ukřižujte mě. Ne, to bych byl pak slavný zase, to by mě psali knížky, to ne, to taky ne. Něco se mnou udělejte. No taky není špatné třeba běžet chviličku, oni se vám občas ty zvířátka ozvou, a to už jsem říkal ze čísel někrát. Hoši, tady vás je ale. Takhle by bylo líp. Ježišmarja, kudy to vede. No? Počká, co to bylo za kouzlíčka tohle? Tam byl medvěd? Černý jak bota? To stříhl u týz, když jsem se ohlédl. Asi ano. Ale já jsem to nechtěl dostat ze zadu.
No, DLC na houby. To by bylo pěkný, no. Jsme vyrazili na hříbka pěkně. A to byl nějaký větší medvídek, nebyl? To bychom se asi, kdybychom se potkali, tak to bychom si asi moc nerozuměli. Nebo on by si se mnou asi rozuměl, ale já bych se s ním nerozuměl. Folovíček, děkuji G1NSI1337. Děkuji za follow. Vítej, praktikante. Doufejme, že se staneš členem Mord Party. Myslíte, že ho zabiju, když ho střelím přímo do hlavy? Jo, asi jo, no. Au, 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 au. Ten trachta je zlej. Zlej pušpulán. Aby nepřiběhla máma. Tak je menší než ten kámen, tak je to furt v pohodě. Se tam ani nevešel. Oh, to bylo... Už jsem myslel, že to bylo očíčkem. Ale trofej nic. Prostě nic. Ne, tak tohle už není možný, ten achievement nefunguje. A nebo se to ukáže až potom po odvysílání. Po uzavření hry. Ne, po odvysílání. Kdyby všechny achievementy byly po odvysílání, tak byste všichni museli streamovat. A nové vybavení, náboj 338 mag s polymerovým hrotem. To si děláte srandu ze mě už, nebo já nevím, co tam mám vystřet celou rezervaci. Jako nemusím, že jo? Nazdar Xmilku, jaká hra je vývoji? Chytání, sbírání hub? No to bude pěkná kravina. Mushroom Forest Walker, jo. No to nevím teda. Asi. To si neumím představit vůbec, jak to může fungovat. To bude jako očmuchávat pod houbí nebo... Já jsem ho netrefil vůbec. Mně přijde, že od toho posledního updateu jsou prostě rozbitý ty point hity. Prostě já nevím. Jako by to někdy fungovalo, někdy prostě ne. Mluví o tom, že mi to cuká od té doby. Nejsou ani stopy. To je to divný. Jo, to bude zas... To je určitě pixel art, ne? Tam budou psát, tato hra je úžasná, protože obsahuje pixel art. Nejúžasnější je na světě. Já se na to musím podívat. Škoda.
O, Kofi, děkuji za follow. Děkuji. Děkuji moc, praktikante Kofi. To zní zajímavě. Rýka už to našla, jo? Tak to tam dala do toho, do chatu, tak se na to podívejte. Ježiš, ono to není. To není pixel art, to je prás reálně. Ježiš Maria. No haleďte, já si po té hře půjdu. A jestli jí nějakého neznámého důvodu dostanu, jako kupovat jí nebudu, to ani náhodou, tak si to zahrajeme. To fakt existuje, no. To teda se na to pak ještě musím podívat. Mushroom Forest Walker, tyjo. Texas, ne? Mushroom Forest Texas Walker. To mi řekněte, tak co se stalo s tou hrou, že teď... Opravdu poslední dva ty streamy mám pocit, že to nefunguje jak má. Nebo jak to fungovalo. Zase mi se zhoršila optimalizace. A rozhodně hitpointy jsou někde trošičku jinde, mi to přijde. Někde to funguje, někde ne. No jestli se mi dostane do ruky, tak se na ní podíváme, ale když tady píše X, že mají rozdělaných 5 her, tak to se možná ani nepodíváme. To taky třeba nikdy ani nevyjde. Třeba nikdy ani neudělají. Ne, medvědy už nechci dneska. Kolik jsem zabil medvědů? A postřel aspoň 20. No dobře. Přijde, čím dál níž. On to potom platí, no. Je to zdánlivě blízko, ale zároveň daleko. Myslíš, že bychom se nahoru nedostali tudy? Kdybych šel tudy třeba. Tady už to nevypadá tak skalovitě. Otázka, co bude, až vlezu na horizont. Bude tam teda medvěd pochopitelně, jak jinak. A stádo srnek a jelenů, ale... Ty medvědi pronásledujou. No, nevypadá to, že by mě to chtěl pustit nahoru. Tak já nevím, zkusme si tu hru tady vytvořit spolu, jo? Zkusme si ji balancovat a představme si, že vytváříme hru, kde sbíráme houby. Co tam teda vytvořit k tomu, aby to bylo zajímavý pro hráče? Aby jsme se drželi trošku reality, to znamená, aby tam nebyly 4-metrový hřiby a takovýhle kraviny. Že tady vylezu, tady se mi to zdá, že by to docela šlo. Spíš možná tam je naproti. Co by tam mohlo být? Tak teda, no tak zátok, ty kategorie těch hub, možná by tam bylo nějaký rozpoznávání.
Treasure Hunter, jo, to taky tak nějak zamlklo, že? Já jsem na to koukal, říkal jsem, že to nebylo špatný, pak jsem si uvědomil, že to je vlastně kravina. Pokud ty věci skutečně nemají nějakou hodnotu, tak to... Pokud to nepodpoříte tou hodnotou, tak to hodnotu nemá prostě. Pak nemá smysl to hrát ani. No. Jasně, ale byla by tam třeba... No to byste nás museli tvořit ale neexistující houby, když je budete znát ty houby, tak ta hra pro vás bude brnkačka, jo. Ale, kdybyste je neznali, kdybyste tam byly tvořený nový druhý hub, tak by tam mohl být nějaký atlas hub a vy byste si ho postupně doplňovali. Tím, že byste to dávali ochutnávat nevinným spoluobčanům, anebo prostě podle sběru. To je klasika, že jo, to se tak dělá u všech. Kojota myslím nemám, ne? Tohle to mi neříkejte, tohle to šlo přímo na páteř. No proto. Jsem se chtěl rozčilovat, ale zase to musím doběhnout. Proč tady nějaký vysavač na zvěř? Hele, ublížím si. A na kámen? Tyjo, trošičku. Dobrý kotníčky. Kdyby to byl Longword. Ne, Longword ne, Longword to je zase v XCOMu. Ten, jak se jmenuje? Co ze mě děláte, idiota? No to je fakt rozbité ta hra. Co je to za ukazatele? Počka, co to je za... Bronzová. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Tohle medina vyhoď. Dělají ze mě idiota. To nemá nikdo rád, hoši. Long Dark, jo, jo, to by bylo to po kotníkách, to by možná ti proletěly kotníky hlavou. Já teda půjdu tudy. A už tě dneska bolí záda, ale opravdu zle. Kolik? Tyjo, to je špatný, to já se špatně vyspím a mám... Kaženej celý týden, to je v prčicích. Smrt na vás. Podělané obratle. Co to možná skrát, co tam jsou jakové? Vidíte ho lišáka? Ten se vůbec nefláká. A pak že nejsou.
Ty, myslíš si toho, jak je to asi nadefinované? Když ten medvěd jde přes volné prostranství, tak pokaždé, když jsem ho zhalil, tak běžel. Při přesunu. A jakmile vlez do lesa, tak zpomalil. Že by to tak bylo, tak lališácky. Medvěďácky, ne lišácky. Lepší madraci, to už mi nepomůže, ochu, já už je mám zdeformovaný, takže... Madrace moc nepomůže už. Operace. Operace. Ale jsem na to moc mladý. Musím to vydržet 10 let ještě na práškách. Minimálně. Tak jsem zase utratil všechny peníze za posedy, ne? Nebo jo? Já to zkusím zkrátit. Co jsi to udělal? A, dokončený úkol, první dneska. To už asi zvládneme. Na břiše, to vůbec. Říkej mi, že to nevyjde. No tak ve Skyrimu. Já jsem nedohrál Skyrim. Jak je to možný? To si taky mohli dát. Už mám rozehraných takových her, co mám rád. Skyrim. Final Fantasy 7. Pořád chodí nějaké další kravinky. Máme to, dokázali jsme to. Ne, ještě kopec. Tak kolik jsme dneska, ježišmarja. Ne, mláďata, prosím vás, ne mláďata. Mě to stačilo ve Skyrimu. Když jsem tam měl zabít medvíďata, to byla hrůza. Každý má stejnou vadu zad, že jo? Třeba, kdybych já měl streamovat jako Miss Repulsive, tak do půl hodiny mě vezou sanitkou, a nebo mě budou píchat někci proti bolestem. No, to já prostě na břiše. Little ones, no. To by bylo šílený, jo. GTA Vice City tady nekoná, nebo to bylo GTA 3, já nevím. Další mapa se chystá do Huntera, tak to bude Austrálie. To je jasný. Ježišmarja, to už dneska nepůjdu. A to půjdem příště odsud až sem, jo.
Jo, počkej, tam to bylo stejně na měsíc, takže to je vlastně, to nebylo do slunce. Jo, přátelé, já se tady už dneska rozloučím. Už mě to fakt dneska bere šíleně. Budu si dát nějaké lahodné růžovoučké prášičky. A budu si lehnout na prd, no, ono by to chtělo spíš chodit. Tak jo, děkuju vám moc, že jste tady byli, děkuju za nové followy, děkuju za resaby a tak dále, děkuju za podporu celkovou, s kobrou, přesně tak, jak jinak. A se podíváme, jestli není někdo, kdo by rád s vámi sdílel zbytek večera. Jo, už tady je lidí dneska. Je víc lidí než těch, jak se to jmenuje? Jak mají ty rypáčky. Já nevím. A vy se někam, vy víte, kam máte jít, já vůbec nevím. Děkuji vám moc, dneska bylo hodně zvěře, kam se na nás kdo hrabe. Takže čau. Co dělá ta hra? Probleskává, nevadí, čau.